Naše realitní kancelář si dovoluje nabídnout vám k prodeji nádherný zrekonstruovaný restaurační objekt v srdci Vysočiny. Originálně rekonstruovaný motel s restaurantem v Havlíčkově Brodě se rozkládá na ploše 1420 metrů čtverečních a stojí v přímém sousedství hlavního tahu ve směru na Pardubice. Celý rozsáhlý komplex se skládá ze tří vzájemně propojených objektů. V hlavní budově je umístěna restaurace s kuchyní a barem pro 25 hostů. Bar přímo sousedí se salonkem s kapacitou 70 hostů, s krbem a pódiem s klavírem. V podzemí pod restaurací je vybudován vinný sklep pro 20 návštěvníků, který je využíván také jako snídaňový salonek pro motelové hosty. Hlavní apartmán má zvláštní vstup přímo z parkoviště. Je vybaven barem s kuchyní a krbovými kamny v obývacím prostoru, rozlehlou ložnicí až se 6 lůžky a toaletou se sprchovým koutem. V hlavní budově je dále umístěn wellness s bazénem s protiproudy, velkou vířivkou a kulečníkem a sauna s odpočinkovým koutem a masážní sprchou. K tomuto prostoru přiléhá ještě fitness studio. V navazující budově se nachází zimní zahrada s kapacitou 65 hostů, salonek pro 35 hostů a zcela vybavený grill bar pro 25 hostů. Před touto částí objektu se nachází venkovní grill se zahrádkou pro 30 hostů, s relaxačním koutkem a fontánou. Motel disponuje 4 dvoulůžkovými pokoji se sprchovým koutem a toaletou. Pokoje jsou vybaveny televizí, lednicí a rustikálním nábytkem. Celému objektu patří vlastní parkoviště s kapacitou 30 vozů, dílna a 2 garáže. Součástí stavby je také byt 4+1 o rozloze 100 metrů čtverečních v nadzemním podlaží nad restaurací. Celý komplex budov s užitnou plochou 1000 metrů čtverečních s vlastním parkovištěm, fitness, wellness, apartmánem s krbem a barem, vinným sklepem, restauracemi, salonky a zahrádkou je pravidelně udržován a je ve výborném technickém stavu. Zařízení sídlí v krásné přírodě Vysočiny s možností cyklistických výletů, rybaření v okolních rybnících a na řece Sázavě nebo návštěv historických objektů, hradů a zámků v okolí města. Restaurace je v okolí oblíbena pro výtečnou gastronomii. V současné době je využívána také k pořádání seminářů, svateb a dalších společenských akcí. V ceně nemovitosti je zahrnuto kompletní vybavení restaurace, kuchyně a motelu.